Přestože byl v pátek na otrokovických silnicích i chodnících pouhý sněhový poprašek, odklízací stroje technických služeb vyjeli do terénu. Tento první ostrý výjezd v letošní zimě brali pracovníci technických služeb Otrokovice spíše jako zkoušku připravenosti a testování techniky. Konečně ten sníh v letošním roce poprvé napadl, aspoň to posloužilo k tomu, že jsme vyzkoušeli techniku a mohli jsme konstatovat, že technika je řádně připravená, takže to nasazení poprvé bylo v menší míře, protože to byly skutečně jenom poprašek sněhu. Nicméně sypače museli vyjet, protože cesty klouzaly, chodníky klouzaly, čili posypali se všechny silnice solí, ošetřili se chodníky pískem. My jsme pro ten letošní rok nakoupili nový zametací automobil, který byl na zimu upravený jako nasypáč. Ten se taky osvědčil, bude působit v oblasti bahňáku, takže tam jsme si ho aspoň mohli prověřit, takže já si myslím, že se nemusíme bát i chladnější zimy. Město Otrokovice každoročně podporuje dárce krve a kostní dřeně. Stejně jako v loni, pro ně letos připravilo řadu výhod, aby je motivovalo k návštěvě transfuzní stanice. Město Otrokovice každým rokem připravuje řadu výhod pro dárce krve a kostní dřeně. Jsou to zejména zvýhodněné jízdenky městské hromadné dopravy, ale také zvýhodněné vstupné do sportovních a kulturních zařízení, jako je například Otrokovická beseda a sportovní areál Baťov. V posledních letech je dárcovství krve stále méně častou formou pomoci, proto bychom také rádi vyzvali veřejnost, ať daruje krev, protože je to skutečně nejcennější tekutina, kterou můžeme poskytnout, a také město Otrokovice si velmi váží všech lidí, kteří se pro tento čin rozhodnou. Městská galerie Otrokovice zve na premiérovou výstavu. Prostory v bývalém rallybaru jsou každý den, kromě pondělí, otevřeny veřejnosti, také s tím, že vstup je zcela zdarma. Rád bych otrokovickou veřejnost, ale vlastně celou širokou veřejnost pozval do nově otevřené galerie, městské galerie Otrokovice, která už má na programu svou první pravidelnou výstavu, kterou uspořádalo Sdružení rozumění, Sdružení výtvarníků otrokovických. A tentokrát se můžeme těšit se skvělých výtvarných prací nazvaných souborně Rodinné stříbro. To má svůj důvod, protože vystavujícími autory je dcera a otec. Otec je tedy Karel Blašek a dcera je Lenka Baroňová. Otec se věnuje spíše dřevořezbě a grafickým pracem, zatímco dcera je excelentní kaligrafkou nebo kaligrafičkou. Je velice zajímavé vnímat krásu písma jinak, než jak ji známe z počítačových tisků, kde ta krása už je taková poněkud strojová. Jakmile se psaní uchopí ruka, tak každý text získá nový rozměr a to si můžete vychutnat právě tady na poměrně rozměrných pracích paní Baroňové. Lidé, kteří jsou spokojeni s činností některého z učitelů, vychovatelů či jiných pedagogických pracovníků, mají nyní příležitost vyjádřit jim své poděkování a nominovat je na ocenění Pedagog roku 2013. Anketu každoročně vyhlašuje město Otrokovice. Město Otrokovice v letošním roce již po šesté ocení pedagogy. Je to výraz toho, že jim chceme tímto způsobem poděkovat, říct jim, že si vážíme jejich práce, protože mají na starosti naše děti, naši mládež, což je velmi důležité, aby se dokázali postarat o jejich výchovu. V letošním roce také po třetí oceníme volnočasové pracovníky, a to zejména proto, že se jedná o lidi, kteří pracují s dětmi ve svém volném čase a často bez nároku na odměnu. V mnohých případech suplují i roli rodičů a skutečně vytváří kvalitní náplň volného času dětí.